Takže ahoj, vítám vás všechny u nového videa. Dneska to bude video tady z SGček a budeme se podívat tady na Tesco, který končí za den, ani ne už. No a nikdy jsem tam nebyl, tak to můžeme jít prozkoumat a uvidíme, co tam všechno je. A můžete se vydat s náma, pokud jste nestihli tento mod. Takže klikneme na Tesco. Tak neklikneme na Tesco. Takže děkuju, že jste koukali na tohle video. Tohle to bude všechno z tohohle videa. A bylo to strašně rychlý video. Nejrychlejší video, který jsem kdy měl na svém YouTube kanále. Děkuju, že jste koukali a zatím u dalšího videa zase čus.